vedoucím pracovníkům. Inženýr Janák pověřil prací s terminálem Soudružku Šmejkalovou, takže ode dneška je vedoucí Soudružku Šmejkalová. Ale to na to přece nemá kvalifikaci. Jo, no. Vy máte a je vám k ničemu. Pro mě kvalifikace má ten, kdo dokáže 100% vykonávat svou práci. A teď ukončuje revizi ve skladu náhradních dílů a dnes jsem dostal výsledek z počítače. Tady je seznam náhradních dílů, které si za poslední půl rok vyfasoval jenom pan Kuna.